srdce. Hezký, hezký. Daj se jenom vyhrát. Myslím, že všichni myslí, že ty vlogy točí Martina, ale vlastně v skutečnosti to celou točím já. Jirko, koho to kameruješ? Lucie, ty jsi postrach ulice. Ježiši Kriste. Ježiši Kriste. No nic, rozhodl jsem kameru, potřebuji nový Sony. Sony. A ty memečka, tak jestli by se nám podařilo vymyslet nějaký vtípek, který se bude týkat social media. Když ti kolegyně z práce, která se ti líbí, řekne kuchyňce, ahoj. Nějaký kameramanský vtip, no máte nějaký takový, jako že když ti nefunguje. To se dál, SDčko. No, já nevím, musíš ty říct. Spíš když jdeš na natáčení, nemáš karpu, ne? Jo, a nakonec ji najdeš při hrádce. V kapsičce, vole. Ten Martin úplně. Když jdeš na foto, značíš celebritu, ona ti dá like. S tímhle bych to prostě poslal, ale zároveň bych vyzval lidi do komentáře, napíšou svoje. Jo, tak co vy tady vymýšlíte? Velký písma a bez tečky, no. No to já jsem se zhruba takhle, tam napíšeme, ať jako to lidi dávají do komentáře. Ať rozhodne Petr. Petr nám to neschválil, ale my tady máme rádi adrenalin, takže to schválíme i bez něj. Tohle je můj poslední příspěvek možná tady. A je to nejznámější memečko teď fotbalového šampionátu. My jsme tam doplnili nějaký social media text a vy tam můžete doplnit nějaký vlastní. A vlastně, když už se na to díváte, tak teď klikněte na náš Instagram a tam už budou nějaký vaše texty. Jdeme řešit takovou skvělou kampaň pro HBO, kterou jsme navrhli a teď s tím jdem odprezentovat. Ne, to už jsme taky prezentovali, teď jdem odpovědět jejich dotazy. Kdyby naskočila ta, v podstatě, pokud to mám nazývat takhle, billboardová kampaň a vlastně potom, a ta by trvala 3 dny. A ještě by se jeli ty storyčka. A furt by se jeli vlastně, furt by se jelo v tom fialovém filtru. Věříme, nebo jako se nám hodně líbí tou právě komplexitou a využíváním hlavně těch barev, no, který jako věříme, že jsou důležitý i pro nějakou dlouhodobou komunikaci, že to není tak jenom, že teďkom bychom rádi na launch počítali s komunikací s těma barvama, ale zároveň věříme, že jako do budoucna budovat ten brand společně s tou tonalitou je klíčovej, no. My se potřebujeme vidět, jestli vůbec jako jdeme správným směrem, ale od bráchy máme nějaký asi to, co můžeme čekat, no, jako by tu zpětnou vazbu těch lidí. Je to fakt super. Jsme rádi, že se vám to líbí. Ještě to víc dopracujeme do nějaký jako možná ještě trošku lepší podoby. Aby tam bylo vidět z toho, z té prezentace i ty trailery a tak, aby to bylo víc interaktivní možná ještě. Určitě by bylo skvělé, kdyby tam byla ještě víc zpracovaná, jak jsi říkal, ta část s těma videama. Vidět, že to není jenom jeden obrázek na fotku, ale ta galerie, že tam je ta fotka a zatím hned to video. Jo, super, to uděláme. Tak já jsem měl nějaký call s tou Terkou z Buď Safe Online, jak si nás propojovala. A řešili jsme asi 3 základní jako pilíře, na kterých bychom chtěli spolupracovat, nebo který bychom chtěli nějak probrat. Jednou jsou jako placený kampaně s cílem performance, vůbec jako vyplnění těch dotazníků. Druhá ta část je placená podpora našeho obsahu, který tady dělá Dave, vlastně na Instagramu. A třetí část je nějaká podpora v rámci YouTube nebo nějaký jako know-how, který bychom jim mohli nasdílet. Já si jako myslím, že hodně funguje tam věci, které vlastně s tím dotazníkem nemají moc nic společného. Takže jakoby dostat tam to CTAčko do toho je podle mě docela složitý. To znamená, že tak, jak to oni dělali, tak asi to dává smysl, jenom to prostě třeba udělat zajímavější. Jakmile tam bude jako Jirka nebo někdo, kdo je jako veřejně známý a objevil by se tam v té reklamě, tak to podle mě bude jako funkčnější. Jo, takže no, tak to je jenom o tom
s nima dohodnout. No, takže za mě by mohl být jako i model, že jako Jirka prostě točí sám sebe a říká jako nějakou historku nebo něco a jako říká a swipe up a je to prostě jako forma jako reklamy. A to bys udělal jako promovaný příspěvek? To bych udělal jako, no, jako reklamu. A jestli se na tom shodneme, je udělat to ne formou těch message, jak to měli teď, ale zapojit tam ty tváře. A mohlo by to být jako buď formou fotky, což je asi jako snažší způsob udělat nějaký jako banner, takže by měl jako 4 nebo 3 tematický jako stories, jo, prostě o nějaký bezpečnosti tamtý. To by byly 3 verze, které by tam jako rotovaly. Já koukám na ten Facebook a oni tam mají nějakých 18 lidí, no, jakože ten Facebook. Jo, já ale nepotřebuji Facebook jako vlastně, aby ta stránka byla nějakým způsobem aktivní. Mně stačí, aby tam jako byla ta stránka a já normálně nastavím jako paid promo, to znamená, tobě se to vylistuje ve feedu, aniž bys to musela sledovat nebo mít nějakou interakci, jenom aby zatím stál ten brand jako takovej. Já si myslím, že když máš reklamu a scrolluješ normálně tím svým feedem, tak tam je vždycky reklama a tam bývá třeba nainstalovat jako aplikaci nebo tak. Jo, takže jako bych věřil tomu, že tam bude jako i jako navštívit. Boost jako toho profilu mi dává smysl. No, takže to asi takhle nějak máme. Inšpirácia je všade okolo teba. Stačí mať otvorené oči. Pre mňa to bol Casey a jeho videa. November 2016, výlet do New Yorku a môj prvý pokus o vlog. No ja, když som tohle videl, tak som si říkal, tohle je presne sci-fi. Jakša, čo je tvoja vášeň? Moja vášeň? Ale super také ako. Já přesně nevím, kdo jsem a co jsem. Jak se mám uchopit? Je to prostě tí poetici. No, je. Vždycky mě bavilo propojovat všechno, co mě zajímá. Každý z nás má nějakou vášeň, pro kterou mu hoří srdce. To je fakt hezký, jako. To je do kina, tady to. Sám Tomáš mi volal, že by to chtěl nazdělat na svůj Facebook, že se mu vlastně to video líbí jako tak moc, že by to chtěl dát jako nejen, co jsme byli domluveni, jako na Instagram, ale že se by nevadilo, kdyby se to dalo i na Facebook, což mi přijde jakoby samo od sebe, aby jako influencer nebo ambasador udělal, je prostě super, že jo. Tak to tam dal vlastně hned i v tu středu, a i na tom Facebooku měla to strašně pozitivní reakce, no, jakože... Mě volal taky, chválil to, no, což taky jako se moc nestává, aby ti influencer po kampani zavolal, že tyjo, jako musím říct, že to je jedna z nejlepších kampaní, na které jsem minimálně za tenhle rok dělal, no, takže to si myslím, že se povedlo. Mně se na tom nejvíc líbí, že každý jiný, to se prostě povedlo díky tomu, že jsme fakt tou cestou, co Patrik tady vymyslel. Prostě různí režiséři, kteří budou typově i sedět k těm lidem. Kdyby bylo víc takových klientů a víc takových kampaní, tak to bude skvělý. Jsem z toho měla radost, no, ten den, kdy to vyšlo. Tady byla hodně volná ruka. Je to na tom vidět, si myslím. Víš, jako i pro nás, i od Red Bullu směrem k nám byla volná ruka, i od nás směrem k těm tvůrcům, režisérům i těm influencerům. A je to na tom vidět. Občas mají tendenci lidi do toho přinášet nějaké svoje zásahy a budou ti říkat, no, jakože třeba i já, když jsem to pověděl, jsem si říkal, tyjo, to nevypadá tak, jak jsem si to představoval, ale pak jsem říkal, ale vlastně to jako není špatně přece. To se nemá líbit mně. Dali jsme tu ruku tým režisérom, oni to z toho něco, co jsme jich nabrifovali, to poňali po svojom a myslím si, že ten výsledok je tak, jako jsme očekávali, jakože tak, jak by to sedělo k tomu každému člověku, aby to bylo vlastně fajn. Ale musíš se na to podívat víckrát. Víš, co se mi na tom líbí? Že to je takový, že to není prvoplánový. Jak na tom dělali... Já jsem měl pocit, že jsme to nějak vymysleli, že to má nějaký příběh a že oni to tak natočí. Ale samozřejmě teďka, když oni to natočili po svým, tak to není takový to, že to se na to poprvé podívat, že jasně, to je to, co už jsem měl v hlavě a je to takhle natočit. Ale najednou zjistíš, jo, takhle on to pojal, aha, jo, on to takhle vymyslel. No, to je právě
právě to, že tím, jak je tam víc těch hlav, víc těch režisérů, tak každý ten koncept vlastně si pojal prostě po svém. No. Že když bychom to vyloženě chtěli podle toho našeho původního návrhu, tak to by bylo nejlepší na to vzít jednoho člověka, který ti to jako povím tupě skopíruje. Jo? Ale tady vlastně. Ale to by nefungovalo. To by nefungovalo. To zase, když to vidím. A i jak to vycházelo u všech těch influencerů v jeden den, tak teď, když zpětně to vidím, představa, že u všech by vyšlo od stejného režiséra, stejně jako, nebo podobně natočený video, ale v jako v trošku jiném stylu, možná jako pozměněný, jako protože ten člověk je tam jiný, nefungovalo by to. Ale tím, že u každého vyšlo úplně jiný, tak mě bavilo si i pustit všechny ty 4 videa po sobě a vlastně mě to neotravovalo. Nepřišlo mi, že se dívám po čtvrté na to stejný. Což si myslím, že je jako důležitý, jo. Taky mi přijde, že to nebylo takový to prvoplánový. A že to je jako chytrý ta kampaň. Víš, jako, že to je prostě pro lidi, kteří... Ale díky těm, není to chytrý, teď aby to nevyznělo, jo? Není to chytrý jako díky nám, ale díky tomu celkovému přístupu no a díky... A tomu konceptu, že to dělalo víc lidí, na to určitě. No ale na to prostě musíš mít odvahu jako klient, no. Víš, že občas mají všichni tendenci, no já tam mám na starosti marketing a my jsme si řekli, že tam musí být, že celý to musí být v tom naletě tady oranžové barvy a ona tam leží v zelených kytičkách a to nám tam nesedí. Víš, jakože občas to tak je. Patriku, řekni to ty dneska. To, já to hovorit nebudem.